vítáte všichni, doufám, že jste všichni zdraví. Momentálně se nacházíme ve velice nepříjemné situaci, kdy máme domácí karanténu, nemůžeme ven, nemůžeme do haly a doufám, že to všichni vzorně dodržujete, protože jestli to nebudeme dodržovat, tak se z tady téhle situace nevymotáme a bude to pokračovat mnohem déle, než by to mohlo. Už jsme doma týden a myslím, že to stačilo mít týdenní volno. Mně napadlo, že udělám pár videí, abyste viděli, jak cvičit nebo co cvičit, nějakou inspiraci cviků, co můžeme doma dělat v malém prostoru. Potom později udělám i pár videí, kdy budeme ven. Ne všichni mají tu možnost být třeba venku na zahradě, ale právě proto jsem se rozhodla udělat první většinu videí právě doma a doufám, že se vám to bude líbit. V první videu jsem si pro vás připravila cviky na rozcvičku. Budu po vás potřebovat, abyste se prvně zeptali svých rodičů, jestli to schválí a že to budete moc dělat v domácnosti. Nebude to nic náročného nebo takhle, ale je na to potřeba nějaký prostor, takže jestli si třeba můžete posunout stůl v obýváku nebo stolík právě v pokojíku, tak prvně se hlavně zeptejte svých rodičů, jestli tohle můžete udělat. Další věc, co po vás potřebuju, je, abyste si nachystali pár věcí. Jedna z nich bude nějaká podložka nebo nějaký ručník, jako mám tady za sebou. Další věc, co budu potřebovat, abyste měli připravenou, je ponožka. A další věc, taky nějakou tyčku, třeba tyčku od smetáku nebo něco takového, co je prostě aspoň takhle dlouhé a nějaké tenké, co budete moct používat při cvičení. Ne, to právě tam potom napíše tomu. Tak jo. No. Tak, a teďka ta naše potřebná ponožka v posledním cvičení, tady na procvičení prstů a kotníku. Vezmeme si tu ponožku a takhle ji
propleteme mezi každým prstem. Jo, vidíme? Teď se postavím. Potřebovat tyč. Já tady mám už svoji připravenou, takže můžeme začít. První cvičení. Dám si tyč za sebe, ruce položím volně a půjdu vždycky do kříže. Na každou stranu dělám aspoň 5. Tak, další cvik. Chytnu si teďka tyčku, držím tyčku a budu dělat úklony dopředu. Kolena jsou mírně pokrčené a snažím se mít co nejvíce narovnané záda. Opět udělám aspoň 5, nejlépe až 10. Další cvičení. Chytnu si zase tyčku a začínám v téhle poloze. Jdu nahoru a potom zapadím dozadu. Pokrčené lokty. Dopředu, nahoru, zapadím. Při tomhle cviku se snažím vždycky zatáhnout lopatky k sobě. Uděláme 5 až 10 opakování. Další cvičení bude velice podobné, akorát, že teďka budeme mít ruce natažené. Takže vždycky půjdeme odsud a dozadu do zapažení. Zpátky, dozadu. Nezapomínám u každého cviku dýchat. Další cvičení budeme dělat styčí dřepy, při které budou vždycky paže natažené. Takže nohy mírně od sebe a vždycky jdem do dřepu a natažené ruce. Zase jo, 5 až 10 opakování. Snažíme se dýchat do břicha a při každém pohybu nahoru výdech, dolů nádech. Tak, další cvičení bude podobné, bude zase ve dřepu, ale teďka budeme ve dřepu a půjdeme z jedné strany na druhou. Další cvik půjdeme, dáme si tyčku takhle před sebe a vždycky ji bude přešlapovat dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Jo, uděláme 5 dopředu, 5 dozadu. Další cvik bude velice podobný tady tomuhle, akorát, že si teďka sedneme a budeme vždycky obě nohy protahovat dopředu a dozadu. It might seem crazy what I'm about to say. Tak, další cvičení bude taková jogínská sestava, kterou prvně popíšu. Budeme začínat v takové střížce, kdy budeme střídavě protahovat levou a pravou nohu. Budeme tak jako prošlapávat. Potom půjdeme do pozice, kdy se přijmíme s rukou, dále budeme pokračovat
do další pozice, kterou vůbec netuším, jak se řekne, ale je velice jednoduchá. Dále půjdeme do nějakých výpadů, protažení zadní strany stehen a dále uděláme jenom nějaké kratěvčké protažení celého těla. Tak, můžeme začít, jo? Takže do stříčky půjdeme, se postavíme takhle a prošlapáváme nohy, jo? Vždycky jedna a druhá. Díváme se dolů. Tady u tohle cviku každou nohu prošlapneme aspoň pětkrát. Až budeme mít, jdeme do pozice, kde se budeme držet na rukou. Dívám se nahoru. Nezapomínám dýchat a dýcháme do břicha. Takových pět velkých hlubokých nádechů a můžeme jít do další pozice. Zase jo, pětkrát prodechneme a můžeme do další pozice, kdy půjdeme teďka do výpadu. Všechno pustím, jo, ruce se můžu opřít, jo, nic se nesnažím do ničeho tlačit, všechno uvolním, jo. Nezapomínám dýchat. Přesunu se do další pozice, kdy budu protahovat tady zadní stehno a špičku nohy. Mám propnutou, takže vlastně protahuju tady i kotník. Záda se snaží mít rovná. Tak. Vyměníme nohy. Protáhneme zadní stranu strhen, propnutá špička, rovná záda. A poslední cvik bude. Začínáme v pozici plenku. A ručkujeme zpátky ke špičkám a zase od špiček zpátky a teďka špičkama ke dlaním a zase zpátky. Všechno k tomuhle videu. Doufám, že se vám to líbilo. Kdyby ne, nebo měli byste nějaké jiné nápady, co bych ještě mohla udělat, tak mi dejte určitě vědět. V dalším videu si pro vás připravím nějaké základní posilování, které by každý badmintonista měl zvládnout, takže na to se podíváme příště.